Pokud si chceš koupit coiny do Fifi, navštiv stránku fifacoin.com a zadej slový kód HOG pro 5% slevu. Odkaz najdeš v popisku videa. Zdar, vítám vás u dnešního videa, no a dneska se podíváme opět na odměny, jako každý čtvrtek budou to zase odměny z Division Rivals a z Food Champions. Food Champions tentokrát dopadlo něco líp než minulý týden, uhrál jsem Gold 2, ale pořád to není žádná sláva. Ale tak si říkám, minule ty player picky v Gold 3 byly docela dost OP, to by se mi hodilo samozřejmě i tentokrát, protože tento týden je neskutečný tým týdne, nebo neskutečný, jsou tam hodně dobří hráči, je tam Jesus, Messi, Griezmann, i když ten Griezmann ten má za poslední dva týdny asi 30. kartu, jako ten dostává karet jak na straných. Fabinho by byl parádní a jako i ten Sommer nebo Sergio, jmenuje se Sommer, že jo? Jo, Sommer nebo Sergio Asenjo, SBCčka k dělaní. Ale tak samozřejmě uvidíme, jak to dopadne, ale ten Messi to by bylo fakt něco neuvěřitelného, ale tak samozřejmě musím být realisti, nevěřím, že by se něco takového poštěstilo. Ale uvidíme, třeba jako padne něco pěkného, to bych si vůbec nezlobil. Každopádně vezmeme si jako vždy odměny z Division Rivals, tam to bude jak minule, 2 megapiky, jeden balíček smíšených vzácných hráčů a jeden vzácný megabalíček. Takže berem, tak výborně. Tak jinak spadl jsem do třetí divize, už mě to fakt v té druhé moc nebavilo, takže příští týden ani nevím, co tam je za odměny. Příští týden, co tam máme? Máme tady 50 kápek a 25 kápek, potom je tady. To je docela pěkné tady tohleto. A za úroveň 1 jsou 2 55 kápeky a jeden jo, Electrum. OK, to není špatné, takže příště budou tady tyhle ty odměny. Fakt už mě nebaví ta druhá divize, tam to je fakt mega tryhard a já na to moc nemám jako náladu. Tak a Full Champions, pojďme na to, kolik dostaneme? Dostaneme 45 000 coinů, 2 player picky. Tak první player pick, já fakt nečekám, že tam něco padne, ty vole. OK, tak to je hodně velká bída teda. Za poslední dobu jsem snad nedostal horší player pick, tak si vezmeme asi 81, tady je to asi úplně fuk. Tak a druhý player pick, co tam bude mít? Asenjo, aspoň ten Asenjo do SBCčka, ale no, nedá se nic dělat samozřejmě, aspoň ten Fabinho, ty vole, ale nevadí, 86 je úplně v pohodě, s tím jsem úplně OK, tak a pojďme na pick. Počkej, tak čím začneme? Začneme asi tady tím smíšeným jako vždy, protože tam neočekávám vůbec nic. Včera jsem si jen tak pro srandu otevřel pack a padl tam hned walkout, takže já čekám, že dneska se asi nepoštěstí a nepadne absolutně nic. Tak tady je board, je to Francie, LKčko, to je Martial, OK, tak to je, já nevím, 7K aspoň. Ten asi jako za nic nejde, ale aspoň něco, že jo? Kaž to. No. 6K, OK, tak ti tam rovnou hodíme to takto. Tak, výborně. Jako není to špatné, ale doufám, že padne ještě aspoň něco lepšího. Dobře, tak teď si otevřem ty megapeky, tam třeba jako něco padne, vůbec bych se nezlobil. Tak, co to bude? Tyhle, z těch megapeků mě snad v životě nepadl volkou, to snad není možné. Tak je to zase board, Španělsko, SO, Albiol, OK, 84 do SBCčka, taky potom snad dobré. Je tam ještě něco, asi tam velice nic nebude. No a je tam aspoň nějaký stín nebo něco takového. Vůbec, pánové, tak, hotovo. Dobrá, tak, druhý megapack, pojďme na to, tyjo, aspoň jednou, kdyby mě padl volkovat z megapacku, tak bych se nezlobil, ale tentokrát to zase nebude, výborně. A je to zase board aspoň, tak, co to bude? Brazílie, SDZ, ježišmarja, Luis Gustavo, 83, OK, tak jo, tak, výborně. A je tu ještě zase něco, ukáž. Ne, ty vole, tak jako moc nerozdáváte, přátelé, ježišmarja, Giroud, no tak to rovnou pixelnem, tady jako se nebudem nějak ojebávat. Tak a pojďme na to, to znamená, ježiš, to nám to ubíhá před očima ty peky. Dobrá, no, tak máme tady ještě 3 55 kápeky a jeden 25 kápek, takže otevřem si 25 kápek, padne tam něco? Ne, samozřejmě. Tak, tady je to zas board, dokonce inform, fajn, ježiš, co to bude? To je 72, ježiš. OK, no, tak dobré, tak ježiš, se zvalbuje na ty vole, ty taky furt padáš. Tak jako inform je v pohodě, to si nechám potom, ty se budeš určitě hodit. A pojďme na to, poslední 3 55 kápeky, jo, aspoň jeden walkout. Jeden walkout by byl úplně krásný, tak pojďme na to, první 55 kápek. Bude tam něco? Ne, jako vždy. Tak, není to ani board, OK, tak to rovnou přeskočíme. Tak výborně, to byl krásný pack teda. Tyjo, Casillas, padá na Mikona, Stevie Gerrard. Akorát to není zrovna to, co jsme chtěli. A tady taky asi nic není. Zvalbuje, na to si se mě už děláš srandu, chlapče. Ježíši Kriste.
OK, tak jo, tak druhý 55 kápek, bude tam něco? No, je tu Volkout, výborně, tak pojďme na to, co tu bude. Bude tam aspoň něco pěkné, dokonce je to Inform, Nizozemsko, SO, Blind, ojoj. No OK, tak to jsme zrovna nechtěli vidět úplně, protože ten zase skoro nic nejde, ale OK, no. No dobré, no, tak pěkně, no prdele. Nevadí, vůbec nevadí. Walkout padl, i když úplně ne to, co jsme chtěli. A obávám se, že to byl dneska jediný walkout. Tak a poslední 55 kápek, pojďme na to. Nic, OK. Nevadí, nedá se nic dělat, je to aspoň board a bude tam někdo zajímavý. No tak to není někdo zajímavý, to je Schmeichel, OK. No tak dneska je to zase bída docela teda. Dneska to stojí docela za hovno. Zonzi. Hrádecký tam byl, OK, no, tak pěkné. V konce tady tohle to padlo, jo, stojí to něco? No, asi ne. OK. Tak fajn, takže dneska to stalo totálně za hovno. Já přemýšlím, jestli si mám udělat to balaka, to Icon SBC. Já jsem čekal, co vyjde, ale tady je problém, že ono to uniklo na internet, ty ikony, a já jako někam chci hodit toho mého Zulu, já se ho chci zbavit. Jenomže ono uniklo, teda vyšel Balak, vyšel Campbell, vyšel Rui Costa, vyšel Roy Keane a má vyjít ještě Prime Rivaldo, které už jsem zkoušel a ta dvojková noha mě prostě nesedí. Má potom vyjít Prime Crespo, který nevypadá úplně špatně, ale já se obávám, že to bude prostě něco podobného jak Larson. To znamená, že za chvilku z něho budu na prášky, takže to asi do toho nepůjdu. Takže uvidíme, no, co teda provedu, a já si myslím, že vlastně můžeme udělat asi ještě jeden 55 kápek, protože můžeme teoreticky udělat 100 kápek, ale já si udělám ještě 84 rating rychle, když už mě padl ten Brint, tak ho tam pichnu a já to hned udělám a hned se ozvu. Tak jo, tak to je dneska všechno, takže já doufám, že se vám tady tohleto video líbilo. Samozřejmě budu rád za každý like, koment, odběr, v popisku Instagram a samozřejmě napište, co vám padlo. Já jsem sám zvědavý, doufám, že někomu padl Messi, nebo aspoň ten Griezmann nebo někdo. Tak se mějte, ahoj.